Nazdár, přátelé, já vás vítám u tohohle rychlého vlogu. Dneska je úplně fantastický den, je 28. září, je státní svátek a je asi 25 stupňů, je úplně nádherný den, vůbec není poznat, že by tady měl být podzim a je to na kraťasy, je to úplně super a já mám obrovskou radost, protože já mám v roce zhruba 3 takový momenty, který mám fakt rád. To jsou Vánoce, kdy brácha dělá 23. svařák pro celou ulici, to je skvělý. Pak mám rád, když jedeme na vodu v létě, pak mám rád, když jsou čarodějnice na jaře a pak mám rád tenhle podzimní čas na přelomu září a října. Protože to jdu vždycky na Petřín, už to mám jako tradici 10 let a jdu sbírat jedlí kaštany. A to mám spojený vždycky s podzimem, vždycky tam chodím kolem přelomu září a října, plus minus 4 dny. Dneska tam jdu dřív asi o týden oproti minulýmu roku a moc se na to těším. Ale než tam dojdu, tak vyjedu 22 nahoru na Dlabačov, protože tam je takový bufáč v tramvaji, kde jsem ještě nebyl, už to tam je rok. A tak tam jdeme s kamarádem na kafe nebo na pivo a potom jdu na ty jedlí kaštany. Ale přátelé, to nejsou kaštany, ty co sbíráte pro zvířátka na podzim. To jsou skutečně jedlí kaštany, věc, která tady roste, ale není tu původní, původně je odněkať z jihu Evropy a je to velikánská dobrota a já vám to ukážu. Tak teď vás vemu sebou, ale nejdřív si dáme to kafe na tom Dlabačově a nejdřív se projedem 22, což je nejhezčí tramvaj v Praze, takže teď jdu na tramvaj na Ujezd. Takže se přihlásím zase za chvilku. Čus. Jsme natočně na Dlabačově a sice píšou na Facebooku, že mají o svátcích a o nedělích otevřeno od 11, ale úplně to tak nevypadá, hele. Jako je to tu hezký, ale jako matou lidi teda na Facebooku, protože tam bylo, že mají dneska otevřeno, protože je státní svátek, no. Se tady podíváme. Hele, to stojí tady nějaká zrenovovaná tramvaj, kterou vůbec neznám, byť jsem fanoušek tramvají. Má číslo 42, je okružní a musíte si na ní koupit speciální lístek. Tak přátelé, tady ta nádherná tramvaj. To je tramvaj, jestli si to pamatuju dobře, K2. Co teď mi to říkal tady její pan řidič. Nadšený tramvaják a tahle tramvaj v Praze nikdy nejezdila a byla postavená pro Brno a jezdila ještě v Ostravě v pár kusech a na Slovensku v Bratislavě. No. A teď se jí můžete svíst taky, jezdí kolečko po Praze, ale musíte mít celodenní jízdenku. No. A koukejte na to, jaká je to krása.
No nicméně my jsme sem přišli na kafe, protože, jak už jsem říkal, tak na Facebooku bylo napsáno, že to moje otevřeno, protože tady je tramvaj, v který je bufáč, hospoda, a tamhle je okýnko, kde mají dát nějaký jídlo. Tady je takhle hospodská tramvaj, která tady má stát nastálo a normálně jsou tady židličky a mělo být otevřeno, ale otevřeno není, takže na Facebooku psali, že o svátcích je otevřeno od 11 a není. A tady mají takhle, co tady mají, pivo, nějaké jídlo, prosecco, limonády, jako fajn, no, ale byť psali, že je otevřeno, tak prostě otevřeno není, ale je to tady hezký, hele. Mají tady záchody, moje židličky, no a já jsem se těšil, že si tady dáme něco dobrýho a dáme si tady prd. Ještě vyzkouším, jestli nemají záchody otevřený, že bych se odskočil schválně. Nemají je otevřený. No tak škoda, no. Takže chtěl jsem po roce a půl, co to tady je otevřený, si tady dá dobrotu nějakou a zklamali. Ale nápad je to dobrý, no. Ale jindy, jo. A tady mají takhle stánek, kde dělají nějaký jídlo. Respektive tady asi točejí ty drinky a v té tramvaji si pak můžete posedět. No. Takže sem přijdu podívat zase někdy jindy. Víš, jaký to je, když furt někoho točíš? No, až nevadí. Já nikoho netočím, přičurám. Ještě aby to... Přátelé, já potřebuju, abyste dali tady pod videem odběr a odebírali můj kanál. Taky by bylo fajn, kdybyste dali videu like, protože mě to dost pomůže, ten algoritmus se tím řídí. A kdybyste mě chtěli podpořit trochu víc, tak můžete na ko-fi.com Lucky Luke, to tady vidíte na obrazovce, a nebo číslo účtu máte v popisku videa. A my můžeme pokračovat. Přátelé, já vám nebudu přesně prozrazovat, kde to je, ale jdeme zhruba někam tamhle takhle. No, a tam je celá alej. Tak doufám, že budou zralí už. A je úplně nádherně, hele. A je to tady pod Stravským klášterem. Tak už jsme skoro tady. To je krásný tady. A mimochodem paběrkovat můžete chodit na celý Petřín. Není to tady zakázaný, takže si se můžete jít natrhat jabka. Rostou tady, a to málo kdo ví, u americký uzdi americký ambasády a rostou, jak se to jmenuje, mandloně, vypadá to jako broskve, ale jsou hrozně hořký, teda já jsem si tam nazbíral jednou a nejsou moc dobrý, no ale rostou tam a nikdo je nezbírá. A tamhle jsem měl rande s holkou před 2 lety, to už si ani nepamatuju, co to Jak to vypadá takový rande. Tak a tady to je, přátelé. Tady je jeden kaštán. Tam jsou další kaštany. No. A teď si jsou na zemi hlavně. To jsme tu možná moc brzo. Vypadá to tak. Já jdu hledat.
Důležitý je mít rukavice, když jdete sbírat tyhle kaštany, že jinak jste děsně popíchaný. Jinak, přátelé, takhle vypadá list. Takhle vypadá plot. A když se rozevře, tak tady takhle vevnitř jsou ty kaštany. A jmenuje se to kaštanovník setý nebo kaštanovník jedlý. No, to druhý se jmenuje koňský, to, co sbíráme pro zvířata, protože to žerou koně. A takhle, jak máte ten kaštán, musíte mít ten rukavice, jak jsem říkal, když to je naprasklý, tak se to takhle hezky odevře. A v tom je takhle jeden, dva nebo tři takovýhle krásný plody, kaštany. To jestli znáte, no, tak to znáte, ty kaštany v čokoládě, co se prodávají, čokoládové kaštany, tak to jsou právě tyhle ty kaštany, to je tenhle tvar. A má to připomínat tyhle kaštany, ne ty kaštany, co sbíráme pro zvířata. No, a takovou tam mám radost, protože jsem toho nasbíral hrozně moc. A půjdu sem ještě tak jednou, dvakrát, protože, jak jsem říkal, tak většina je toho ještě na tom stromě. A já sbírám jenom ze země. Vždycky se má sbírat jenom ze země, nikdy se to nemá trhat. A tak jsem půjdu já za 4 dny, až toho opadá víc. A je vidět, že jsem tady jako první sběrač, protože ještě nejsou volámaný žádný větve, žádný pitomec jsem ještě nepřišel. Takže zaplať pámbu, tomu stromu se nic nestalo zatím. Ale někdy se lidi chovají hrozně k těm stromům. Kaštaník se nemá vůbec otrhávat, nemá se na něj šahat. Sbírá se jenom to, co spadne na zem. Přátelé, mám radost, protože to jsou úplný žně. To je paráda, hele, koukejte, kolik toho mám. Čekejte. Koukejte. Jsem nečekal ani v nejmenším. To je slušná hromada. No. A to je 90% kaštanů ještě na stromě. Tohle je jenom to, co popadalo. Co jsem se sbíral na zemi. A je to fakt paráda, takže já sem půjdu tak za 4 dny, když začnou padat víc. Ještě kousek odsaď je jeden obrovský kaštanovník, který ne vždycky má kaštany teda, ale minulý rok měl a měl jich spoustu a o něm skoro nikdo neví. Takže i když je skoro u cesty, tak málo kdo ví, že to je kaštanovník, tak tam půjdu taky a tam těch kaštanů bude spousta. No a ještě vám ukážu, jak se to připravuje v kuchyni, abyste věděli, co s tím. Je to úplně easy peasy, je to velká dobrota. No. Tak a tady se beru poslední kaštán a jdem pokračovat v procházce. No a mám radost. No, hlavně v takovýmhle vedru jsem teda kaštán ještě nezbíral. Normálně je podzim a teď je teplo jako v červenci, takže paráda úplně. No, ale co dělat, když nazbíráte jedlý kaštany? Co se s nima vlastně dá dělat? No, tak koukejte, kolik jsem jich nazbíral já. Mám jich fakt hodně. Je to paráda. Jako, jsou menší než minulý rok, protože asi bylo sucho, ale koukejte, to je krása. To je prostě nádhera. To je nádhera. No a co se s nima dělá? Jednoduše kaštan vemete, na špičce ho naříznete do křížku a hodíte ho na pánev. Pánev dáte naplno, naházíte tam takhle x těch kaštanů, musíte všechny naříznout, ale protože když se nenaříznete, tak vám samozřejmě bouchnou, protože se začnou zevnitř vařit a bouchnou vám a budete mít zasviněnou celou kuchyň, tak pozor na to. Takže všechny naříznout na špičce do křížku, pustit naplno sporák, jo, tady dáme na devítku a krásně jedeme.
A ve chvíli, kdy jsou ty kaštany z jedné strany úplně černý, z uhelnatělí, tak z uhelnatí ta skořápka, ten kaštan vevnitř ne, ten se hezky upeče a když to hezky naříznete právě do křížku na špičce, tak on se otevře, začne krásně vonět a jak bude z uhelnatělá ten jeho obal, tak bude krásně oloupat. No a co s ním můžete dělat? Buď ho můžete oloupat a sníst jen tak se solí, nebo ho můžete oloupat a dát zamrazit a používat ho do sladkých jídel, dělat z něj nákyp, do salátů se dá dávat, je skvělý k masu, ke všem druhům masa je to delikatesa obrovská, je skvělý do nádivek, jakmile děláte, já jim krutí nádivku nebo kuřecí roládu, něco takového, tak to je úplně vynikající, když jsou v tom kaštany. Je to opravdu hrozně dobrý. Kaštanový pyré se dělá, vynikající věc. Je to bezlepkový, takže to může jíst každý a je to opravdu delikatesa. Já to mám moc rád. Kaštany se dají taky vařit. Nejsem si jistý, jestli se dají vařit v tom obalu, ale možná, že když to naříznete a dáte je vařit, že pak taky budou oloupat, to jsem nikdy neskoušel, ale vím, že se zpracovávají tak, že se uvaří a potom se zamrazí. A já to umím udělat jenom tak, že prostě opeču na sucho na pánvi a pak je oloupu a pak se s tím dá dělat všechno možný. A když je vyloupete, tak jsou to takovýhle krásný kaštany. Odpečený, tenhle hezký, krásně žluťoučký. No a já jdu teď dělat francouzský brambory, takže přijdou do francouzských brambor. Takhle krásně oloupaný mršky, helého. No a takhle s nima můžete vařit. Jdu já do francouzských brambor, vy můžete dát třeba do nádivky ke kuřeti nebo něco takového. A pečou se na sucho, prosím vás, žádný olej, jo? Vůbec žádný olej tam nepatří, pečou se na sucho. Za 10 minut, za čtvrt hodiny máte krásně upečený. No a já doufám, že vám budou chutnat. Najděte si nejbližší kaštanovník vašeho baráku. Konec září, začátek října je to období, kdy dozrávají kaštany. Hezky padají na zem, nemusíte je složitě hledat. A já vám přeju, aby vám chutnali. Ta chuť je něco mezi bramborou a ořechem, taková zvláštní chuť i konzistence. Mě to třeba chutná hodně, jsou lidi, kterým to moc nechutná, ale já to mám hodně rád. Mám to spojený s tím podzimem, krásně to provoní byt. A když se je nazbíráte, přinesete si je domů, opečete si je, voní vám to krásně v bytě a pak si je loupete, koukáte třeba na nějaký hezký film. Já jsem koukal teďkonc na film z roku 1941, Hotel Modrá hvězda, taková komedie. Byť z protektorátní doby, tak je to hrozná legrace a u toho jsem si tady loupal kaštany a bylo to takový pěkný, udělal jsem si hezký večer. Tak já vám přeju, aby vám to chutnalo, abyste si užili třeba s dětma nebo s kamarádama sbírání kaštanů a abyste si je pak společně upekli třeba na ohni. A mějte se hezky, těšte se na další videa, jestli se vám video líbilo, tak dejte odběr tady tomu kanálu, mě to hodně pomůže. Dejte videu like, případně mě podpořte na Ko-fi.com nebo v odkazu tady pod videem, v popisku tady pod videem máte číslo mýho účtu, odkaz na Ko-fičko, kde mě můžete pozvat na pomyslnou kávu. Já budu rád za každou podporu, ale hlavně mi dejte ten odběr a hlavně mi dejte ten like. Mějte se krásně a užijte si podzim a sbírání jedlých kaštanů. Mějte se hezky. Čau.